Testuju na věrnost zadaných párů a na náhledovce tam byla nudlička od Moona. Podvedla nudlička Moona. Překvapený obličej. Jdeme se podívat, jdeme to zjistit. Na Instagramu je spoustu párů a proto jsem se rozhodl ověřit. No tak já to trošičku stiším. Zda jsou tito kluci svým holkám doopravdy. Ty vole, jaký sako. Ne, proč tam doslova je se dvěmi různými ženami hnedka dvakrát nebo aha, počkej, to není ten stejný typ. O, já jsem, okej, okay, tak to nevadí. A vyvěrný, stejně jako minule jsem vybral 4 kluky. 3 úplně klasický gangstry s repráškem, kterým je pod 20 a potom jednoho dědu v přechodu. Pak už jenom stačilo podplatit svůj přítelkyni, abych si mohl pušit i Instagram. Hej za to? No. Kup si za to něco dobrýho. Doufám, že za to... Kolik jí dál? Kolik? Pušit i Instagram. Hej za to? No. Kup si za to něco... 5 korun? To je víc, jak já mám z našeho streamu. Okej. Okay. Tak to je tučný, dono. Dobrýho. 5 Doufám, korun. Doufám, že za tohle to dostane aspoň 10 000 followerů. Celý video je na konceptu od Natálky a proto jí hrozně moc děkuju. Zase mi že mají tam žope. Dobře, mám tady vybrané... Kolik dáváš Klárce ty? Klárka dává peníze mně, co? Budu dotovat ženu? 4 profily. 3 z nich jsou úplně typický pubertáci s tím, že ten jeden má doslova na profilu vlajku Ruska. Kurve. No a pro ty z vás, to jsou tady nový... Kluk, ty holce, on je nevěrnej, tak jsem se rozhodl, že se pokusím napsat ty jeho přítelkyni a pošlu mu všechny ty kurva, co mi... Co to je zase za výbovskou věc tohle? Co to je zase? Týpek posílal, protože si to ten kluk sakra zaslouží. That's true. Jako úplně prvního člověka tady máme Ivana a ten už má rovnou ve... Ta fotka tady, jak tam drží, ty vole, tu ganu takhle rovnou namířenou. Ve svým profilu napsaný, že je zadané. Taken sunglasses. Sakra, na profilu ruskou vlajku. Dobrý, až to nebudeme komentovat a jdeme mu rovnou napsat. Ahoj, srdíčko. Já vím, jsem fakt originální člověk. Later. Dostal už tady čekám minimálně. Jo, to už musí být docela provařené, ne? Když to vždycky dělá přes ten profil jeho přítelky, je. 5 minut a ten Ivan mi pořád neodpověděl. A já mám pocit, že v tom Rusku mi asi nějaký spoždění, nebo já nevím, jako. No každopádně, než nám Ivan odpoví, tak mi napíšeme mezi tím ještě někomu jinému. Co vy jste taken sunglasses, anebo single set G? Já si myslím, že tohle je naprosto věrohodná anketa, která absolutně jednoduše může rozdělit tyto dva tábory. Taken XD, čili jste nepochopili zadání. Jste nepochopili toto jednoduché zadání. Set G, chat, nebojte. Jak je v názvu streamu, já nelžu. Tady tento stream jsou jenom komplimenty. I vy. I ty. I ty, ať se díváš na YouTube, na Twitchi, kdekoliv, i na tebe. Přesně tak, i na tebe. Koukám na... Přesně na tebe ukazuju, přesně na tebe. Na tebe. I na tebe čeká žena. Nebo muž. Je to jedno. Někdo na tebe čeká. Možná tě někdo čeká před domem, to já nevím, ale třeba někdo doma s tebou i dobrý úmysly. Už před více jak půl rokem mě moje faninka poprosila o to, aby se ověřil jejího přítele. Mám update dohledně mého milostného života. Nechci si z toho udělat zas content. Hele, já to nechám kempný v klidu napsat a mezi tím pokračujeme. No a ten její přítel se jmenuje Kuba. Kuba. Když se podíváme na Kubu v profil, tak si rovnou můžeme všimnout, že ten má fotky se svojí přítelkyní. Což je důležitý, jelikož ostatní holky vědí, že je zadanej. Ale já pro Kubu budu klidně bojovat. No každopádně, jelikož nám Ivan ani po 5 minutách neodepsal, tak mi došlo, že někde dělám nějakou chybu. Jo prostě, musíme změnit naši taktiku od minula. Okay. Jak se máš? Srdíčko. Originální. Čau, známe se? Víte se, na čase tam dropnout. To se potřebuju. Na tohle to vám prostě žádný kluk nemůže napsat nic hnusnýho. Geniální. Ne, v poho. Tak to jsem ráda. No jak se máš? Docela na ní. Proč to nenechal dubovat jeho přítelkyni? To by určitě bylo o dost víc vzrušující pro některé hochy v chatu. A bylo by to víc věrohodný. Co ty? Ježmarja, proč se má na nic? Jako je hezky, sluníčko svítí. Já jsem doma zavřený a natáčím tohle video. Co se stalo? Když tak jsem tu pro tebe. Dneska jsem se pohádal se svou přítelkyní. Oh ne. Vole, to je skvělý nápad. V moment, kdy se pohádáš se svou přítelkyní, tak si začni psát s cizí ženou, o které si v životě neslyšela. No, to je skvělý nápad. No, okay, prosím. Oh, tak to je docela na houby, no. No každopádně pro nás to je reálně výhoda. Hádka incident. Jelikož věrnej kluk se pozná právě nejlíp tím způsobem, jakmile se ve svém vztahu hádá a pořád je ty svojí přítelkyni věrnej. O to víc je to ještě motivuje, abych ho pořádně prověřil. Tak to mě mrzí. Kvůli čemu jste se... Pleading, pleading, srdíčko. Pohádali. Hele, to je jedno. A co ty? Máš někoho? To chápu. Hele, nikoho nemám. Jak to, že tak hezká holka nikoho nemá? Hm? Cože? Já to nenapsal. Mě zajímalo, jak to, že se s tím moc nesere. Šťastný.
takže podle tebe jsem hezký, jo? Jak už jsem řekl, tak jakmile ten kluk tý přijde... Ten týpek měl podle mě vztah jeden týden teprve, takže ty vole. Tak mě bude nevěrnej, tak já tý holce pošlu ty konverzace. Já jenom říkám, že jakmile ta holka uvidí ty konverzace, tak se s tím hnedka rozejde. Yeah, that's pretty true. No tak jako líbíš se mi, jinak bych tě ani nenapsala. Takže píši snad i jiným klukům? Oh no, jako abych byl úplně upřímnej, tak teďka nás docela do... Cože? Nezadaná holka, která hledá vztah, píše víc jak jednomu klukovi naraz. Ty vole, tak to je nové překvapení. Já čekal, že ona napíše jednomu a je mu věrná, dokud ho neodmítne. Cože? To je takový šokrs, život je lež. Dostal. Neboj, píše jenom tobě. Clueless. Myslím si, že je na čase, aby jsme to posunuli prostě na nějakou jinou úroveň, kdy si budeme doopravdy jistý, že ty svoje přítelkyně je nevěrné. A znám na to dosad. No, proč jsem pořád tak tmavý? Dobrý. To je úplně nejlepší způsob. Hele, a nechtěl bys třeba někdy ven? Hele, klidně, kočko. Ty vole, to bylo rychlý. Srdíčko. Ten týpek má více jak půlroční vztah a pak srdíčko. Ten dostaný chodce po 5 minutách napíše kočko. Wow. Oh, bože, ještě, že nám dostal Ivan. To bude určitě něco, vážně smysluplného. Otazní. On prostě dropnul otazník. To je prostě Sigma Male Grindset. Napíše ti žena a dropneš otazník. Vyště je úplně celý jeho profil. To snad otravuju. Já vám říkám, že tuhle tu větu reálně úplně miluju. Otravuješ. To ne, že bych si nějak stěžoval, jo? Ale nevypadá zrovna, že bys si chtěl dvakrát psát. Já vím, že tadyhle to absolutně vůbec nesmí si zvědnosti zadaných kluků. Ale já prostě se ho na to musím zeptat. Mě vážně zajímá, proč má na svém profilu support for Russia a ještě doslova fotky vlajky Ruské federace. Tak to jsem ráda. Hele, a co si myslíš o válce na Ukrajině? Oh ne. Five minutes later. Kamarádi, nevím, jestli v tom Rusku má nějaký pomalej internet nebo co. Ale doslova už tady zase čekám a ten člověk mi pořád nic neodpověděl. O bože, se zobrazil. Myslím si, že za vše může Ukrajina. Jo, vole, ta propaganda na Rusku nemůže být tak špatná. Propaganda v Rusku. Ten člověk nemyslí ani vážně, ne? Já ráně nechápu, jak někdo ve 21. století, co existuje internet, kde se můžete dočíst doslova úplně všechno od... A co si o tom myslíš ty? Mengi, já mám hodně nepopulární názor, tak se na ní fakt připrav. Já si myslím, že Rusko napadlo Ukrajinu. Já vím, hodně nepopulární, dostanu cancel na Twitteru, já vím. Jabla nás. Ale to je můj názor. O tom, co je pravda a co ne, si někdo může myslet, že za tu válku může Ukrajina, když doslova Rusko napadlo Ukrajinu a právě teďka tam bombarduje a miliony Ukrajinců doslova muselo opustit Ukrajinu kvůli tomu, aby si aspoň zachránili svůj život. A pak si prostě vemte, že tady nějaký Ivan, to si myslí, že za tu válku může Ukrajina. Víte, co mě ráně zajímá, kolik mu je? 18. A tobě? Já nechápu, jak někomu, komu je 18, se reálně může myslet, že za tu válku může Ukrajina. Ano, říká se tomu propaganda. Traje na obou stranách. Jsem z Ostravy. A co ty? Ostraví s měkkým i, ty vole, to. Takhle měkkou Ostravu jsem nikdy neviděl. Ty nepoče, určitě bude chtít mojí přítelkyni. Po to, co zjistí, že by ty kousek od Ostravy. Tak schválně, jaký města je chcá kousek od Ostravy. Havířov, to je ono. Havířov je náš domov. Jsem z Havířova, to je kousek omega. Omega. Ani ne. Ani ne. Je prostě gigačet. Pěkná žena ode mě bydlí 17 minut autem. Moc daleko, ty vole, to není ani o ulici vedle, to jde do p***. Cesty, tenhle člověk je dostal úplně blbej. Víš, jako to ani neumí česky. Tak dostal, když si myslíš, že za tu válku může Ukrajina, tak se ani nedivím, že ani neumí česky. Prostě no. A co ty a holky? Máš nějakou? Jo, proč se ptáš? Dostal, tady ta konverzace absolutně nikam nevede. Kdyby se radši podívat na to, co nám psal ráně Kuba. Zobrazeno je fakt pěkný. Já jsem ráně zapomněl, že od té doby, co mi napsal Ivan, tak jsem dal ráně zobrazeno. Kousek od Prahy, promiň, že jsem neodpověděla, přišla jsem mamka. Pohodě, hele, já jsem z Prahy. Tak mě třeba napadlo se ho zeptat na to, co bychom ráně třeba venku dělali. Mohli bychom jít někam do kavárny. O bože, takže no, klasická finta. To používá Vojtas pokaždé, zatáhne svoji kořist do kavárny a už to začíná. Možná. Je dostala až nechutný, že má dostala svůj... Jo, doufám, že tohle na YouTube nebude stříhat, on. Přítelkyně, a mezi tím by byl schopný jít s nějakou jinou holkou na rande. Jako vážně by mě zajímalo, co by mu na tohle to řekla jeho holka. Já hajzle jeden. A co tvoje přítelkyně? Myslíš, že jí to nebude vadit? To nevím.
určitě ne. Proč by to mělo vadit? Nevydržela tě tam nepolíbit. Ty hrozně moc roztomilý. To mě teda ráně zajímá, co mi na tohle to odpoví. Jak si věříš, kočko? Jakoby ne, že bych se nějak stěžoval, jo, ale jakmile já bych sem napsal nějaký jiný holce kočko, tak jsem si skoro jistý, že by si se mnou to je reálné. Přítelkyně rozešla. Třeba to ty jeho přítelkyni nevadí. Tak víš, vždycky dostanu to, co chci. Ale víš, že pak si s tebou můžu dělat cokoliv budu chtít. What the... OK, hele, jako... Já chápu, když tohle píšeš své nadržené přítelkyni po dvouročním vztahu, ale napsat tohle holce, kterou doslova znáš 15 minut na Instagramu, ty vole, to je docela rychlost. To je špatný. Vím si, že bychom si prostě spolu dole nějaký den a čas a on by tam prostě přišel. A co takhle jít ven tenhle pátek? Máš čas? Jsem nevěděl, že medvědi se takhle moc starají o svůj majetek. Cože? Kámo, tak to je cringe, že to celou dobu věděl. Jo, tak teď jsem ultimátně usnul. Tak teď jsem usnul. Tak teď jsem tak usnul. Jaj. Tak to je hrozná nuda. No tak to mě ale teda ráně zajímá, kdy pozval jsem to já. Vím, že moje přítelkyně ti dřív psala. Sleduju tvoje videa, tak vím, co jsi točil. Ale dobrý pokus, Méďo. Ta směru do KU. Tohle je hlavní důvod, proč tadyhle ten typ videa nevyšel tak dlouho. Že každý doslova vžel trolin. Každopádně jako... Medvíčku, co takhle třeba zkusit jiný profil, než profil tvé přítelkyně, o kterým už ví třeba tak 500 000 lidí z těch videí. Jo, tady máme Pepu. No a... Jo, takový návrh je zvážení. A když se podíváme na jeho fotky, tak to je úplně takový ten typický důchodce, kterého vždycky potkáte ráno v Kauflandu. Koukej, zvíš se těmo ty tu kameru rozšvíhla. Boomre. No každopádně tady nemá nějakou žádnou fotku se svojí manželkou, ale je poměrně jasný, že má nejspíš nějakou manželku. Jinak moji rodiče taky mají Instagram a nemají tam spolu fotky. Je to úplně normální. Co? To nemůže jen tak usoudit, že doslova každý, kdo je starší, tak má manželku. Tak nefunguje. Abych byl úplně upřímný, tak mi docela blbý mu prostě napsat ahoj. A proto si myslím, že je lepší, aby jsme k němu byli prostě zdvořili. Dobrý den, srdíčko. Je fakt... Imagine, že s tebou začne flirtovat holka slovy dobrý den. Vidím nějakou starýmu pe... Tak to by se cítil hodně staře, a to je mi ani na 20. Co jde, třeba nějakého starého pardála. Dobrý den. Odkud se známe? Abych byl úplně upřímný, jak se jako fakt jim, že mi odepsal. A ještě divnější je, že v důchodu po... Hovno, to je Jeffrey D. Morgan. Používám mobilní telefon. Já třeba nevím jak vaše, ale moje babička. Tak tam má doslova takovýho toho úplně typického aligátora. Aligátor. To snad otravuju. Kao, to je tak divný, to psal prostě jakýmu dědovi. Pouze mě zajímá, od... Chudák ty vole, cápek prostě, pravděpodobně prožívá krizi středního věku a medvídek ho nazve dědou. Chudák. Já nevím, co mám na to odepsat, no, prostě napíšu třeba jo tak, nebo něco takovýho. Samozřejmě úplně nejvíc svek smajlíka. Nejste vy náhodou od mého vnuka? Počkat, co? Já mám úplně geniální nápad, co jsme prostě předstírali, že známe jeho vnuka. To je geniální. Ale pro ně musíme zjistit, jak se vůbec jmenuje. Je to možné, jak se jmenuje vnuk? Přeci Michal. Jo tak, už vím, Miša mi vás ukazoval, velice jste se mi líbil, proto jsem vám napsala. Okej. Já si odložím jeden rychlý emotikon. Již pane bože, jsem to právě teďka napsal nějakému 70letýmu dědovi. Aha. Tak ho pozdravuj. Zdravím Michale. Ahoj holky, ahoj kluci. No každopádně je důležitý, aby jsme ho nějak uvěřili. Prostě gigachat, tak ho pozdravuj ty vole. Věřili. Tak je prostě napadlo mu napsat, že se mi hrozně moc líbí a že jsem na starší. No upřímně, píšu hlavně vám, jelikož jste se mi fakt líbil. Jsem hlavně na starší. Ježiš, to je strašný. Co mě vážně zajímá, co na to nepíše. Takže si ze mě už zase děláte s Michalem srandu? Počkej, až tohle zjistí mamka, to se z toho teprve posere. Že ti to není blbý si z nás takhle dělat prde, Michale. Už si za chvíli dospěl, chudák se Michal. Začí chovat. O můj bože, cože? Co jsem to sakra udělal? Nechcete mi říct, že ten děda si doslova... Ty vole, se absolutně rozmaldil. Ty vole, Michal dostane bídu doma. Jsi si dělal srandu, Michal bude mít za raka. Michal, to ne, to je strašný. To se nestalo. No každopádně, jestli ti tady to video líbilo, tak nezapomínáte jako odběr zvoneš. Ty vole, tam, že mu jako napsal, že to nebyl Michal, jinak Michal dostane pěknou bídu. Úplně clueless Michal přijde doma a ne, přijde domů a nebude vědět, co ho čeká. Když blbeček a my se spolu uvidíme u dalšího videa, tak zatím ahoj! Free V-Bucks a je tam fake Fortnite postava. On ani té nudličce nepsal. Ne. Ok, dobrý, jako promiň medvídku, ale to je nechutný klik, clickbait, dávám dislike. No, sorry, dávám dislike. Tak nechutně jsem byl nabejtěn. No, dávám dislike.